Myslím, že spousta z nás si v posledních dnech všimla videí, především na TikToku a na Instagramu, které odkazují na možnou inspiraci Squid Game reálným příběhem. Videa ukazují rádoby vyfocené prostředí jisté instituce, která měla být pro Squid Game předlohou. Na fotkách můžeme vidět růžovo-zelené zdi, schody a dlouhé chodby, avšak jedná se pouze o výtvor tureckého umělce. Ten k vytvoření těchto fotek využil umělou inteligenci a o jejich zneužití k šíření misinformací o citlivé části moderní historie Jižní Koreji neměl ani ponětí. Fotky měly vyobrazovat jeho korejskou instituci Brothers Home ve městě Busan. Instituce je se stala téměř neznámou součástí historie Jižní Koreji, na jejíž hrůzy se právem snaží celá Korea zapomenout. Všichni kromě obětí snažících se dosáhnout spravedlnosti do dnešního dne. Celý příběh má svůj počátek po konci korejské války v 50. letech, kdy přišla snaha Jižní Koreji o zotavení se z následků války. Siroci, bezdomovci a lidé s postižením byli vládou vnímaní jako symbol chudoby a nevyvinutosti. Jižní Korea začala takové skupiny lidí vnímat jako ohrožení pro stát, především její prezentaci. Měla za cíl být vnímána jako moderní stát s rychle rozvíjející se ekonomikou. Nejprve ale bylo potřeba zbavit se těch, kteří byli vnímáni pouze jako přítěž. Proto byl před začátkem olympijských her roku 1988 vytvořen tzv. Purifikační program. Ten podléhal vyhlášce vydané vládou na příkaz tehdejšího jihokorejského prezidenta. Tato vyhláška přikazovala odstranění žebráků a bezdomovců z ulic, jelikož dle názoru prezidenta představují riziko zdravého chodu společnosti a řádu v ní udržovaném. Pro tento typ lidí byly zřízeny soukromé instituce, do kterých měli být zadržení lidé převáženi. Policie měla zajistit tzv. Očištění ulic. Problémem bylo, že vydaná vyhláška zahrnovala znění, že policie sama může určovat, kdo je vhodný pro zadržení a kdo ne. To vedlo k tomu, že byli unášeni obyčejní netušící lidé za bílého dne. Velkou motivací pro policisty byl také finanční zisk, jelikož čím více lidí se dostalo do instituce, tím větší dotace instituce dostávala. Ve městech se tedy začaly objevovat bílé dodávky, do kterých byly zadržovány nehlídané, opuštěné či osiřelé děti. Přestože prvotní myšlenkou instituce Brothers Home bylo vzdělávat bezdomovce s vidinou zpětné socializace, skutečně tvořili bezdomovci pouze jednotky procent ze všech zadržených. Instituce se totiž postupně stala místem vykořisťování lidských práv, brutálních činů a dalších nemyslitelných hrůz. Cílem Brothers Home bylo profitovat nejen na vládních dotacích, ale také na vězeňské práci v místních továrnách. Nacházejíc se v jihokorejském městě Busan, tato instituce se stala tou největší ze všech sociálních zařízení tohoto druhu. Ty nejhorší druhy násilí byly bohužel zařízení na denním pořádku. Celý systém lze popsat na příběhu jednoho z přeživších, kterým byl 13letý chlapec Choi Sang-woo. Ten byl unesen přímo z ulice na cestě domů ze školy. Netušící chlapec byl zastaven policistou, kdy mu okamžitě důkladně začal prohledávat batoh. Choi vypráví, strážník mě požádal, abych se zastavil a okamžitě mi začal prohledávat školní batoh. Našel pouze zbytek nedojedeného chleba ze školy. Zeptal se mě, kde jsem ho ukradl. Nechtěl mě propustit, dokud se nepřiznám. 13letého chlapce strážník fyzicky i psychicky mučil, zapalovačem ho trýznil na genitálích a bil ho, dokud se ke krádeži pod nátlakem nepřiznal. Choi říká, že strážník mu slíbil po přiznání propuštění. Chvíli poté se na místě objevila bílá dodávka, do které byl zavlečen. Choi netušil, že je to moment, kdy se stal vězněm instituce Brothers Home. Jediné, co vězňům bývalo přeřazeno po příjezdu, byla modrá teplákovka, bílé gumové boty a spodní prádlo, vše označené vlastním identifikačním číslem. Také vypráví, jak si po příjezdu všiml hierarchického uspořádání mezi vězni. Za účelem snížení nákladů na provoz instituce začala vězňům přeřazovat vůdčí postavení k udržování řádu a poslušnosti. Byly vytvářeny čety tvořené asi 120 vězni. Vůdci dbali na přísné dodržování rozkazů, jelikož chyba
pouze jednoho jedince mohla vést k potrestání celé skupiny. Choi vzpomíná, jak ho vůdci čety, do kterého přiřadili, následně slékli, polili ledovou vodou a nechali nemilosrdně ležet na místě. Později, když se snažil usnout, všiml si, jak se k němu blíží vůdce skupiny. Ten večer ho opakovaně sexuálně obtěžoval. Další večery nebyly jiné. Hned v několika dnech byl svědkem spousty násilných činů. Choi se svěřil s několika šokujícími zážitky, kdy například viděl, jak bylo tělo pokryté krví vlečeno jiným vězněm, celým oblečeným v bílé róbě. Jiná osoba byla potrestána zabalením do deky a ukopána, dokud mu z úst nezačala téct pěna. Fyzické násilí ale nebyl jediný druh trestu, který museli denně trpět. Mít možnost se osprchovat bylo pro vězně téměř nemožné. Běžně nacházeli vši po celém těle a páchli hníjícím masem. Nucené práci se nevyhla žádná z věkových kategorií. Vyčerpání a neposlušnost se pokaždé trestalo. Vězni byli trestáni i prostřednictvím smyšlených her, při kterých docházelo k fyzickým deformacím a k nervovému poškození trestaných. Ti, co podlehli zraněním, byli prodáváni na lékařské experimenty a výzkumy. Veškerým pokusům na útěk zabránil 7metrový plot s ostnatými dráty. Ti, co utéct zkusili, byli umláceni baseballovými pálkami. Pokud byl naplánován hromadný útěk, vždy mu bylo zabráněno zrádcem zevnitř skupiny. Toto vytvořilo dokonalý systém kontroly všech vězňů, kdy každý tu fungoval pouze sám za sebe. Hlavní pro vězně bylo přežít. Systém může připomínat ideu Squid Game, přestože oficiálně nikdy nebyla inspirace tímto příběhem tvůrci seriálu potvrzena. V obou případech chudí a bezmocní lidé jsou nuceni zapojit se do systému, který je pouze využívá jako figurky k hraní jejich her, a to za cenu vlastní svobody a bezpečí. Myslím, že nelze ignorovat některé paralely. Prvním klíčovým prvkem je systém kontroly a manipulace s lidmi. V Brothers Home byli lidé pod neustálým dohledem a donucováni k práci, zatímco ve Squid Game se soutěží stávají objekty v rukou temného organizátora, který manipuluje se jejich životy. V obou případech jsou lidé s minimálními možnostmi volby postaveni do situace, kdy se musí rozhodovat mezi přežitím a ztrátou lidskosti. Oba příběhy reflektují širší společenské problémy, například obrovskou sociální nerovnost, beznaděj a ztrátu lidskosti v boji o přežití. V obou případech jsou neživé oběti formou měny. Těžko uvěřit, že vizuál vězňů bude pouhá náhoda. Vaše vlastní přežití, ať už se bavíme o Squid Game nebo o Brothers Home, záleží pouze na vás samotných. I když nemáme žádné jasné důkazy o inspiraci, není těžké vidět, jak by si Squid Game mohl půjčit z temných stránek korejské historie. A to nejen z Brothers Home, ale i z dalších institucí, které využívaly chudé a znevýhodněné. A stejně jako ve Squid Game lidé zodpovědní za hrůzy, konajícími se za zavřenými dveřmi, zůstávají nepotrestáni. Oběti instituce Brothers Home do dnešního dne čekají na potrestání zodpovědných osob, především na potrestání organizátora celého systému instituce. Já bych moc chtěla poděkovat všem, co si pustili mé první video a samozřejmě budu ráda za každou podporu, za like, komentář nebo sdílení. A budu moc ráda, když mi do komentářů napíšete různé rady ohledně mého přednesu nebo rady k různým aspektům tohoto videa. Takže moc děkuju a já se loučím.